Po větší volnosti v testování volají i čeští politici a někteří lékaři. Těm se nelíbí, že se lidé nemohou na vlastní náklady otestovat kdekoliv. Já chápu, že stát to chce mít pod kontrolou, na druhou stranu občanovi by neměla být kladena překážka, když za své peníze se chce nechat testovat.